Dobrý je to, dobrý. Ale mě to taky. Tebe mám taky fotit. No? Jak zabíráš? Já se neflákám, já dělám dokumentaci. Jak jsme se utopili. Tak jestli se utopíme, tak stejně budeš. Vždycky to nahoru, protože ten mobil bude ve vodě taky. A to na té paměťové kartě vydrží. Když ji někdo najde, v téhle vodě, v pohodě. To doteče až do Vltavy. To někdo najde u Karlova mostu. Hej, teďka pojď, teďka máme super. Kde? Tady. Nic jsem neviděl, to bylo takový plastatý, ale šutr to nebyl. Ale připadám, že to byla plastatý. Tak to byla dvojka, jo, tak ještě jedničku a už jsme skončili. Teď si to ještě jedem. Tak, taky si kapere, jo? Au, málem jsem vypadl z lodi. A to foťák. Foťák mám pořád v ruce. A to máš mobil. No tak mobil mám pořád v ruce, no. Hodin. Ale nevím. Tak mobil. No mám, ale já filmuju, on mi neukazuje. Filmuju už 2 minuty 10. To bylo celkem rychlý. No jo, to jim někdo ukradl. Rozbil. Nebo spadnul šutr, teda. Strom. A jsme na voleji, můžeme přestat pádlovat. Proč se snažit, když je to volej a máme spoustu času? Kolik je? Já nevím. Tak se koukni. Počkej, ne? Žádný. Jaký žádný vzrušil? No žádný vzrušil. No, já jsem úplně vzrušenej. Tak. Tamhle to jsme jeli. Dobrý, Peťo, koukni se na mě. Kouk. Taky tamhle to jsme jeli. Peťa to jel, no, že jo? Taky tamhle. Tamhle to jsme jeli. Ty vole. Ne, to jsme nejeli. Ale na ten raft by to bylo dobrý, kdyby nám to neurazilo hlavičky. Bára. Zkušeně v brýlích. Navigátor. Navigátor, jo.